Unseen Side of America in Off Limits. Podívejte se, tady si odpykáváte svůj dlouhý, těžký trest. Vítejte v New Yorku, jehož ulice jsou... Haló? Prázdné? Kde jsou všichni? Navštívím ten druhý New York ostrovy, z nichž město vyhnalo hrozby. Je to dost ponuré. Nemoci? Mám neštovice, mám špatný den. A staré relikvie. Můžete nahlédnout do dveří. Jsou strašidelné. Foj! A šokující. Tady. Jsou to ty druhé ostrovy města New York. V každém velkém i malém městě jsou místa, kam zbytek světa nemůže. Za zavřenými dveřmi a ostnatým drátem, kam je vstup zakázán, se ukrývají úžasné příběhy. Jsem Don Wildman a zabývám se zkoumáním míst, která jsou bez hranic. New York. Když jsem tady, zdá se mi, že neustále cestují přes vodu, pod vodou nebo po vodě. A když se pohybujete tak rychle, snadno zapomenete, že toto město tvoří ostrovy. 40 ostrovů. Od maličkých teček na mapě až po tak velký, který zastíní ten hlavní v samém středu. Neznáte všechna jejich jména, ale bez nich by toto město nebylo. Město má 8 milionů obyvatel a 50 milionů turistů. Všichni se pohybují na Manhattanu na ploše 60 kilometrů čtverečních. A tak bylo nutné najít místo, kam umístit věci a lidi, se kterými se nedalo vyjít po dobrém. Za slavnými ostrovy Liberty a Elias se nachází ztracený svět, který skryl kriminální hrozby, nákazy a omrzalé památky, aby zbytek města mohl vzkvétat. Následují nekonečné vodní toky, abych zjistil, jak newyorské ostrovy umožnily vznik nejúžasnějšího města na světě. Když byl George Washington jmenován prezidentem Spojených států, představoval si New York jako sídlo vznikající americké říše. Tím se ze spodního cípu Manhattanu stalo jedno ze strategicky nejdůležitějších míst na Zemi. Jedinou obranou mezi případnými útočníky a ostrovem Manhattan byly tamty malé ostrůvky ve středu newyorského přístavu. Před 100 lety bránilo New York celkem 18 pevností. Jednou z nejmasivnějších byla Castle Williams. Stojí na ostrově Governors. Ten celá staletí okupovala armáda a pobřežní stráž, které ho však náhle opustili a zanechali tady po sobě opuštěné vojenské město, ustrnulé v minulosti. Tady je trajekt, který vás zaveze k ostatním ostrovům newyorského přístavu. Tamhle je trajekt na Staten Island. Ti lidé tam mají své domovy, firmy, prostě na tom ostrově žijí. A tady tento... Nikdo neví, co se tam děje. Ostrov leží jen 3/4 kilometru od Manhattanu, ale je to zcela jiný svět. Je téměř neznámý, protože byl 200 let nepřístupný veřejnosti a téměř polovina z něj zůstává uzavřená dodnes. Haló? Kde jsou všichni? Toto místo mi připomíná malé americké město uvězněné v minulosti. Tento 70-hektarový ostrov fungoval několik století jako tvrz, kterou od 19. století bránily tři pevnosti. Leslie Kočová se snaží o zpřístupnění celého ostrova a celé místo mění v park, ale v současnosti jsem jen jeden z mála šťastlivců, kteří mohou zakázanou část navštívit. V New Yorku jsem žil desítky let a vůbec jsem netušil, že je tady takové prostranství a že tady existuje celá tato komunita. Bylo tady malé město. Stál tady motel, obchodní centrum, kino, veřejná škola, nemocnice. Působí to jako typická hlavní ulice, ale je to ubytování pro stovky vojáků a později příslušníků pobřežní stráže, kteří tady byli, dokud je v roce 1900 nevyhnali rozpočtové škrty. Je to trochu podobné Presidiu v San Francisku, ale je to divné, protože jsme přímo uprostřed New Yorku. Můžete se zeptat New Yorkčanů jakéhokoliv věku, včetně mě. Vyrůstala jsem v New Yorku, ale nikdy jsem o ostrově Governors neslyšela. Ostrov má dlouhou a zvláštní minulost, dokonce delší než je samotný New York. Údajně koupili Manhattan Holanďané za $24. Přišli sem, ale tady to bylo malé a tak se přestěhovali na velký ostrov.
V 18. století se ostrov stal útočištěm jednoho z prvních newyorských britských guvernérů, údajného transvestity Lorda Cornberryho. Později v největší bitvě americké revoluce uchránili zdejší pevnosti Washingtonovu armádu před zničením, ale na počátku 19. století Britové opět zamířili na americké pobřeží. Když jsme se osvobodili od Velké Británie, začalo se schylovat k další válce a všichni měli strach, že Britové napadnou newyorský přístav. Od té chvíle tady vznikla vojenská základna, nepřístupná veřejnosti. Když se procházíte ve stínu Manhattanu, dojde vám, proč zde vznikla první obranná linie města. Podívejte se na ten výhled na město. Tyto vody chránila tato pevnost, Castle Williams. Mike Shaver, správce Národního parku, tady pracuje 8 let a zná každý kout pevnosti. Od kdy se pevnost stala součástí obrany newyorského přístavu? Postavena byla v letech 1809 až 1812. Tady vidím klasické kruhové opevnění. Jedná se o skutečnou klasiku, která vychází z 15. a 16. století. Pevnost byla navržená tak, aby stála v rohu ostrova uprostřed přístavu a aby působila jako pěst, která měla lodím sdělit, ať si dávají pozor, jinak budou mít problémy. V roce 1812 ohrožovala pobřežní města jedna superzbraň. Ohromné válečné lodě, schopné rychle vplout do přístavu a během okamžiku ho dobít. Královnou moří byla britská královská armáda, která se hnala na New York, aby zabránila vzniku nového národa a aby přerušila jeho obchodní trasy. Takže to je hlavní odstrašující prvek proti Britům. Ano, je to zřejmě největší a nejlepší pevnost ze všech. Páni, to je pohled. Odtud je všechno jasné. Tady je vstup z úžiny, který vede až do newyorského přístavu. Snažili se chránit před flotilami, které by vpluly do těchto vod. Ano. Pevnost Castle Williams vytvářela spolu s Castle Clinton, která stojí v rohu ostrova Manhattan, a s pevností Wood na ostrově Liberty trojúhelník smrti. Loď, která by vjela do přístavu, by se ocitla pod křížovou palbou ze všech stran bez možnosti úniku. Neměla by žádnou šanci. Jdeme do útrop pevnosti, abychom se podívali na její revoluční návrh. Díky němuž se stala obávaným místem, které se o sebe dokáže postarat. Zdi mají dole 270 cm a nahoře 210. Podívejte se na to. Takže tato chodba vede kolem celé pevnosti? Pevnost navrhl plukovník John Williams. Byl geniální po svém strýci Benu Franklinovi a přišel s novým přístupem, jak postavit dokonalou pevnost. Takže každá místnost, kterou chodba prochází, představuje vlastní palebný prostor. Je to tak? Ano, u každého z těchto oken stálo dělo. Tady jsou dvě okna pro dvě děla? Ano, jedno stálo tady a druhé u druhého okna. Děla většinou bývají na střeše pevnosti, nebo střílí přes zeď. Díky Williamsově návrhu mohl oddíl posouvat děla z jedné místnosti do druhé a vytrvale pálit na proplouvající loď a na rozdíl od ostatních pevností byla schopná odolat těžkému ostřelování. Francouzi a Italové stavěli pevnosti tak, že když jste do nich pálil ze strany a prorazil jste v nich díru, spadla celá zeď. Takže její unikátní návrh spočívá v oblouku, který je vidět tady a který zeď zpevňuje. Děla a střelci tak byli chráněni. Williams myslel na vše. Navrhl oblouky, které rovnoměrně rozložily zátěž a místnosti tak, aby se v nich rozptýlil kouř z děl. Byla někdy využitá ve válce? Ne. To je dobrá zpráva, že? Působí odstrašujícím příkladem. Splnila to, co se od ní očekávalo. Ochránila město New York a vše, co odtud vidíte. Za chvíli nahlédnu na krutou minulost pevnosti Castle Williams, kdy sloužila zcela jinému účelu. To je špatná zpráva. A také na pozemek vedle Manhattanu. Sluný, prostorný a smrtelně nebezpečný. Až 20 pacientů s neštovicemi v jedné místnosti. Dávno před sochou svobody, která vítá lidi v newyorském přístavu, tady stály velké masivní pevnosti a odháněli je pryč. Jsem uvnitř Castle Williams, 200 let staré pevnosti na ostrově Governors, jen kousek od Manhattanu. Pevnost postavili, aby odradila vetřelce, ale armáda ji v době občanské války využila k jiným účelům.
Toto místo vypadá vzdáleně jako vězení. Přestavěli to tady na vězení? My tomu říkáme nové využití. Armáda měla málo peněz, tak využívala, co se dalo. Armáda Unie v době občanské války zadržovala v pevnosti zajaté vojáky Konfederace. V celách bez topení, tekoucí vody a bez postelí bylo jednu dobu namačkáno přes 1000 zajatců rebelů. A fungující zadržovací zařízení může být oficiální věznicí. Ta vznikla kolem roku 1880. Vznikla tady oficiální vojenská věznice, druhý Alcatraz. Hrůzostrašné vězení pro dezertéry, apačské zvědy a mnohem horší případy. Co je tady? Tomu říkám izolace. Ve vězení máte zlé lidi a v izolaci pak hodně zlé lidi. To nejsou pěkné cely. Tady vpředu mají malé otvory, kterými dovnitř proniká světlo. Ale nemůžete se bavit se sousedem. Poměrně malá cela uvnitř, která je další mříž, jež ji dále rozdělila. Jednalo se tedy o izolaci pro velmi nebezpečné zločince, kteří měli zůstat o samotě. Ale oproti těm, které byly určeny pro ty nejhorší z nejhorších, vypadají tyto cely ještě lákavě. To působí hodně temně. Je tady 6 cel, kterým říkám samotky. To vypadá zle. Jaké lidi zavírali na samotku? Opravdu nebezpečné zločince, vrahy, násilníky. Tady si dotyční opravdu užili. To ano. Podívejte se na to. Je to tady vyboulené, jako by to někdo zevnitř vykopal. Někdo se vztekal uvnitř cely. Pusťte mě ven! Poprosil jsem Mikea, aby mě zavřel do jedné z cel, abych zjistil, jak mizerný život byl uvnitř. Podívejte se na to. Tak vypadá příšerná realita, když vás zavřou na samotku. Zdi jsou z oceli. Až tady na ten kousek mříže, to je ventilace. Tady je vaše postel, na kterou se můžete posadit. Opravdu pěkná matrace. Vždy jsem si myslel, že vojenské věznice jsou spíš pro dezertéry a podobně. Ale ve skutečnosti jsou pro všechny typy zločinců, tak jako každá jiná věznice. Představte si, že skončíte na takovém místě uprostřed newyorského přístavu v těch nejhorších možných podmínkách. A odpikáváte si tady svůj dlouhý, těžký trest. Věznici zavřeli na konci 60. let 20. století. Celé století sem posílali vojenské trestance z občanské války i z Vietnamu, ale ozbrojené síly zůstaly na ostrově dalších více než 30 let. Vojenské operace na ostrově Governors skončily v 90. letech. Toto místo se stalo nejdéle činnou vojenskou pevností v Americe. Ale tento ostrov chránil tamten ostrov a všechny jeho okolní ostrovy. A díky tomu se z tohoto města stalo dnešní významné obchodní centrum. Ostrov Governors umožnil, aby se New York stal tím, čím je. Ten, kdo řekl, že žádný člověk není ostrov, zřejmě v New Yorku moc času nestrávil. Mám New York Times, ranní kávu a mířím na hlavní nádraží. Takový je běžný den newyorského cestujícího. Nasedám na vlak, který jede na sever města, kde si chci prohlédnout záhadný ostrov, který působí jako z nějaké pohádkové knihy, ale přitom patřil mezi nejnebezpečnější místa v New Yorku. Na přelomu století tady měl svůj vysněný domov a obří arzenál největší distributor zbraní na světě, skotský přistěhovalec Frank Bannerman. Ve třech brooklynských skladech dlouhé roky skladoval zbraně a střelný prach. Když ale koupil 30 milionů kusů výbušnin ze španělsko-americké války, jeho sousedům došla trpělivost. Vykopli ho odtud a Bannerman se vydal proti proudu řeky Hudson hledat místo, kde by mohl ve svém podnikání pokračovat. Na ostrově Polepel na řece Hudson stojí pozůstatky Bannermanova hradu. Už jsem je viděl z okna projíždějícího vlaku.
Metro Nord vám nabízí skvělý způsob, jak se dostat na sever města. Celou cestu jedete podél řeky Hudson, můžete pozorovat její úžasné útesy a zajímavá sídla. Ale ten nejzajímavější a nejzáhadnější pohled nabízí rozpadající se hrad na tomto ostrově uprostřed řeky. Působí jako přelud, strašidelný pozůstatek z jiné doby. Mám schůzku s historikem Tomem Johnsonem, který mě na ostrov zavede. Tome, jste to vy? Zahloubaný nad řekou? Ano, jsem. Tento muž o našem místě napsal knihu. Tam je ten hrad, že? Ano, to je ten ostrov. Stejně jako před 100 lety i dnes vede na ostrov jediná cesta. Člunem. Byl to doslova legendární ostrov. Je dodnes. Na této řece není moc ostrovů. Lidé z okolí a určitě i indiáni považovali toto místo za výjimečné. Indiáni si mysleli, že tady straší. Ostrov byl zarostlý, plný hadů a nikomu nepatřil, než na něm Bannerman vybudoval svoji pohádkovou pevnost. Přeměna pro tohoto muže nebyla neznámým pojmem. V 10 letech odešel ze školy pracovat do rodinné firmy, která kupovala vládní šrot. Ale na zlatou žílu narazil, až když přišel na to, že více vydělá na zbraních a výbušninách. Podívejte se na to. Když zajedete za roh a podíváte se tam dopředu, je to úžasný pohled. Vstup na ostrov je zakázaný, protože se budova hroutí. Musíme se držet v bezpečné vzdálenosti. Podívejte se na to. To je nádhera. Uvnitř se nacházel obyčejný sklad, ale zvenčí se jednalo o fantastické dílo. Zdi s cimbuřím. Vypadá to, jako by to vzali ze starého Skotska a přinesli sem. Na sever od New Yorku. Byl to nejspíš ten nejpropracovanější sklad na světě, ale muselo to tak být. Když Bannerman probíral vládní sklady šrotu a mezinárodní bazary, nahromadil různé zbraně, včetně kopí bojovníků Zulu a děl z občanské války. Jeho 300-stránkový katalog dodnes představuje nejrozsáhlejší dokumentaci zbraní světa. Svým způsobem vytvořil armádní prodejnu. Přišel na obchodní příležitosti, které nezahrnovaly pouze armádu. Prodával Hollywoodu, Buffalo Bill Codymu, Johnu Philipu Sussovi. Chytrý obchodník. Úžasný muž. Armádní obchody mě lákají celý život. Mám z nich polovinu své výbavy. Jasně. Tome, tam ve vodě vidím nějakou věžičku. Co je to? Nějaká věž ve vodě? To je věž Jižní Proluky. Tvořila vstup do přístavu pro lodě. Vozil jsem po řece věci z Manhattanu. Z celého světa. Dnes už je pod vodou, ale dříve tady stál chráněný přístav. Byl součástí infrastruktury, kterou začal Bannerman v roce 1901 budovat spolu s prvním skladištěm zbraní. Během 18 let přistavil ubytovnu pro dělníky, rodinnou rezidenci a další 3 skladiště pro inventář, který se každým dnem rozrůstal. Podnikal v globálním měřítku, že? Ano. Jak dlouho to tady fungovalo? Do roku 1967, kdy to Bannermanovi prodali. Nechali odvést nebezpečný materiál a pokračovali v podnikání na Long Islandu. Takže když jsem byl kluk, toto místo bylo v provozu? Ano. Bannerman měl na vrcholu slávy dostatečné zásoby pro celou armádu. Za první světové války vyzbrojil celé pluky a přestože veškeré zprávy zatvrzele popíral, existují tvrzení, že v době tamnější občanské války měli jeho zbraně v rukou panamské gerily. Takže to je jeho sídlo. Ano, to je Bannermanovo rodinné sídlo. Originální stavba. To ano. Něco takového jsem nikdy neviděl, působí eklekticky. Přesně. Kdyby měl Disney hrad na skotských blatech, vypadal by takto. Když jedete vlakem, působí to jako obrovské panství na kopci, ale když přijedete sem, je to poměrně malé. Je to částečně optický klam, protože stavba nemá téměř žádný pravý úhel. Postavil to nějaký slavný architekt té doby? Ne, navrhoval to a stavil sám pan Bannerman. Vážně? Má to takové množství drobných detailů. Podle mě dotváří celkový půvab. Bannerman navrhl svůj dům přesně tak, jak ho chtěl mít. Stejně jako své podnikání, ale přestože zvenčí byl dům nablízkaný, Bannermanovi žili skromně bez elektřiny. Jako oddaní křesťané vyzdobili své zdi příslovími a odkazy na svoji rodnou zemi. V
tom zbytku bývalého emblému vidím písmena ODG. Měl na něm stálo skotsky Crack Inch Lodge, což se dá přeložit jako skalnatý ostrov. Takže o to šlo. Postavil tady hrad pro svoji rodinu, který představoval jejich cestu ze Skotska sem. Ano. Skalnatý ostrov v Hudsonské vysočině podobný jejich domovů ve Skotsku? Ano. Podívejte se tady na ty sloupy a spadené cihlové oblouky. Musela to být celkem zajímavá stavba. Sesbíral veškeré své nápady a vložil je do jedné budovy. Dnes je to jako rozpadlý domeček z karetin, z cihel a betonu. Co se tady stalo? V roce 1969 tady z neobjasněných příčin vypukl požár. Když se rozhořel, nedalo se nic dělat. Hasičská auta se sem nedostala. Podlahy byly z lodního dřeva nasátého olejem a ihned se vznítily 30-metrové plameny, které spálily vše, kromě holých zdí, které můžeme dnes vidět, bylo možné spatřit 50 kilometrů odtud. Zbortí se to jednoho dne celé? Možná ano, i když se to aktivně snažíme zachránit, abychom to zachovali pro budoucí generace. Bylo by smutné, kdyby to jednou spadlo. To ano. Ben Remen zemřel v roce 1918 s tím, že zcela sám vytvořil nový globální trh. A ostrov se poté, kdy ho zbavili smrtelného nebezpečí, stal významnou památkou, kterou se Newyorčané snaží zachránit. Obrana newyorského klikatého přístavu byla snadná a také tady vzniklo město, které stálo za to bránit, protože se stalo zdrojem příjmů východního pobřeží. Nebýt newyorského přístavu, tak by tady toto nebylo. Podívejte, světové finanční centrum. Tento hluboký, klidný přístav sem přivádí velké lodě a velký obchod více než 300 letí. I když to tak dnes nevypadá, v newyorském přístavu panoval stejný chaos jako na náměstí Times Square. Téměř všechny ulice na Manhattanu končily v přístavu, kde 50 tisíc dělníků vykládalo náklad za miliardy dolarů. Úzké toky ucpávaly tisíce zaoceánských parníků a dopravních a nákladních lodí, které se tak vyhýbaly trajektům plných pasažérů. Byla by to jatka nebýt důležitého bezpečnostního zařízení, odvážných vlečných lodí, které táhly a naváděly obří lodě bludištěm přístavu a zajišťovaly chod města. Tuto práci zajišťují dodnes, ale existuje známý kout, jeden z posledních námořních hřbitovů na území, kde stále můžete spatřit časovou kapsli zlatého věku newyorského přístavu. Jak se daří, Mosesi? Městský badatel a spisovatel Moses Gates ví, kde tento kout hledat. Pojedeme na jich na nejvzdálenější místo a přesto budeme stále v New Yorku. Dobře, takže se v podstatě jedná o vrakoviště, o skládku lodí. Ano, tak jako když se vydáte na vrakoviště pro staré auto, tady najdete staré lodě, které nefungují. Je takových míst hodně? Ne, moc jich není, ve Spojených státech je jich jen pár. Opravdu? Jedeme na jihovýchod. Tunelem a přes most do neznámé části nepříliš vzdáleného ostrova Staten Island, často označovaného za skladiště věcí, které chce město skrýt pod koberec. Ať už jsou to kriminálníci jako John Gotti nebo největší skládka na světě. Je jen zhruba 30 kilometrů od centra, ale pro většinu Newyorčanů se jedná o druhý konec světa. Kolik to bude? $52? Nevím, co je horší, jestli cena taxíku nebo počasí. Lije jako z konve. Takže to je ono? Ano, to je hřbitov lodí. Těch pár lidí, kteří o tomhle místě vědí, sem nemůže. Jedná se o nepřístupné soukromé vrakoviště pro lodě plné vlečných lodí, které kdysi brázdily přístav. Jejich nejcennější části jsou rozebrané a likvidace trupů by byla příliš nákladná, proto se tady dnes převážně rozpadají. Podle Mosese je ze břehu vidět jen část z nich a tak nám zařídil kánoje. Fajn. Takže jedeme na vrakoviště. Přímo do louže. Paráda. Možná, že je budeme muset brzy vylívat. Když pádlujeme v dešti, je to, jako bychom se od něj odráželi. To ano. Podívejte se tamhle, to je New Jersey. Není to moc široká řeka, z větší částky se jedná o newyorský přístav. Proto k navádění velkých námořních lodí potřebujete tyto lodě. Kolik jich tady je?
Několik desítek určitě. Vážně? Ano, a jsou tady i nákladní lodě a staré trajekty. To je ohromný vrak. Starý trajekt, že? Ano. Nějakým trajektem jste už plul, že? Ano. A nějakým proplouval? Ne. Tyto trajekty byly podle Mosese v době rozkvětu New Yorku pro město životně důležité. V jednu dobu se město každých 10 let rozrostlo o 1 000 000 lidí, téměř o 100 000 lidí ročně. Lidé žijí v Brooklynu, v Queensu, v New Jersey, ale má to jeden háček. Veškerá práce a veškerý průmysl jsou na Manhattanu. Takže musíte lidi dostat na Manhattan a zase zpět. A přepravujete je těmito trajekty. V jednu chvíli jezdili po 5 minutách. Dovedete si představit, jak to vypadalo. Po řece plují obří lodě a mezi nimi kličkují tyto malé trajekty. Výsledkem je naprostý zmatek. Před postavením Brooklynského mostu a metra nemohlo město bez vlečných lodí fungovat. Podívejte se na to. Působí to záhadně, že? Můžete nahlédnout do dveří. Ať už tahali odpad nebo zachraňovali druhé vlečné lodě z poloviny 20. století, byly ikonami spolehlivosti a odvahy. Hrdinové, kterým se nedostalo slávy, ale kteří odváděli svou práci. Zvládnou práci větších lodí, než jsou sami. Mají silné motory, které utáhnou obří tankery. Jen se na to podívejte. Tato věc utáhne něco, co je 20 až 30 krát větší. Jsou jako malí mravenci, kteří nesou obří drobky. Bez nich by New York nemohl být tím, čím je. To v žádném případě. Bez vlečných lodí z přelomu století, které otáhly hory písku a kamení po řece Hudson na stavbu města, by nejslavnější světové panorama nevzniklo. Jejich přínosu si byl vědomý jeden slavný rodák z ostrova Staten Island, Cornelius Vanderbilt. Než se stal králem železnice, byl vycházející hvězdou New Yorkského přístavu. Svou kariéru jednoho z nejbohatších lidí v americké historii zahájil investicí do malé flotily vlečných lodí. New York byl v prvních 300 letech své existence zcela námořním městem. Díky tomu se z malého městečka s 10 nebo 20 tisíci obyvateli v koloniálním období stalo dnešní město s více než 8 miliony občanů. Toto je typický tvar vlečných lodí. S kulatou přídí. Neuvěřitelné, je to obrovská věc. Je příliv, takže je úžasné, že můžeme vplout přímo do této lodi. To je velmi dobře. Ano, před sebou máme mechanismus, kterým vlečné lodě zachytávaly velké lodě. Uvnitř je velké mechanické zařízení. To je naviják. Díky tomu vlečné lodě tahaly. Když chcete něco táhnout, potřebujete něco takového. Dnešní vlečné lodě mají stále stejné prvky, které z nich udělali největší dříče v přístavu. Vysoký můstek, z něhož má kapitán výhled na všechny strany, kulatou pevnou příď, která jim umožňuje tlačit jiné lodě, a silný motor, který pohání loď a naviják. Původně byl parní, ale dnes je naftový a má výkon 27 000 koní. Díváme se na jednu z prvních verzí lodí, které zajistily fungování přístavu a díky nímž město vzniklo. Tyto lodě tady v 2., 3. a 4. dekádě tlačily ostatní a vybudovali obchodní centrum, které obsluhovalo celý svět. Dnes leží tady a rozpadají se, aniž by o nich někdo věděl. V 60. a 70. letech začaly převažovat kamiony a letadla. V přístavu ubylo 90% práce. Dnešní newyorská flotila vlečných lodí ve srovnání se zlatými časy čítá méně než polovinu, ale i když je dnes největším newyorským přístavem Kennedyho letiště, nebýt těchto malých siláků, nic z toho by tady nebylo. Když chtějí Newyorčané trochu prostoru, vydají se do Central Parku. Ale newyorští superboháči měli na přelomu století své vlastní hřiště na bujném ostrově Long Island za úžinou East River. Dnes je tady rozrůstající se čtvrť, ale tehdy se tomu říkalo Zlaté pobřeží.
Bylo tady nedotčené venkovské pobřeží, na kterém si první američtí magnáti postavili 1000 úchvatných panství, jaká země do té doby nespatřila. Dnes však rychle mizí. Přijel jsem na Long Island, abych se podíval, jak si žilo horních 10 tisíc. Naše kamery budou možná poslední, kdo to ještě uvidí. Tady je to. Land's End. Staré panství, které údajně inspirovalo velkého Gatsbyho, domov Daisy Buchananové. Land's End byl v bouřlivých 20. letech středem pozornosti, dnes ho bourají. Už je z poloviny zbouraný, jeho místo zaujme jiný dům. Život jde dál, ale tento dům tady postavila původní šlechta. Milionáři jako Vanderbilt, Morgan a Hearst si na Zlatém pobřeží v době, kdy se v New Yorku soustředilo největší bohatství v historii Spojených států, postavili rekreační domy hodné králů. Dnes těchto legendárních panství zbylo jen pár set, jako Ohika Castle, které je zrestaurované a otevřené pro veřejnost. Většina je v soukromém vlastnictví a spousta z nich už neexistuje. Místní historik Paul Matejunas mě veze k jednomu domu s neuvěřitelným původem, který je na pokraji rozpadu. K domu Myrona C. Taylora. Když tudy jede obyčejný člověk, netuší, co se za tím křovím nebo za bránou skrývá. Tady odbočíme. V lese na konci cesty se skrývá dům Myrona Taylora, který vedl americké ocelárny a jehož jmenoval J.P. Morgan. Jde to stuha! Taylor potřeboval reprezentativní dům, kde by bavil své přátele, jako byl Roosevelt, a tak si jeden postavil. Když tady v roce 1936 přenocoval Pius XII., stal se dům jediným soukromým domem v Americe, který hostil budoucího papeže. Páni, to je neuvěřitelné. Krásný 2,5-hektarový rybník, dveře dovezené z Evropy. Je někdo doma? Pojďme dál. Můžeme. Takže podlahy jsou z mramoru? Ano, je to jedinečný importovaný mramor. Jsou nádherné. Dům je na spadnutí. Rodina, která ho koupila, ho chce celý opravit. I v tomto stavu byl dům nedávno oceněn na přibližně 5 milionů dolarů a jeho zrestaurování může snadno vyjít na několik dalších milionů. Jak vidíte, tyto detaily jsou z Evropy. Tito lidé sem dováželi spoustu věcí, které objevili. Taková byla americká šlechta. Ano, a tyto domy zobrazovaly jejich historii. Tady byla jídelna. Na jednom místě se tady setkává několik stylů. Když se projdete podobně, najdete stopy po evropských panstvích, která napodobovaly. A tak jako všechny staré dynastie, i Taylorova rodina měla 10 sloužících, kteří žili nahoře a byli po ruce 24 hodin denně. Tady je nějaký malý... Malý krb stačil jen na malé kusy dřeva. Nebo uhlí. Vážně se mi tady líbí, je to nekonečné. Vede pořád dál a dál, vypadá to jako dům pro několik generací. Když Taylor tento dům hodný dynastie postavil, byl součástí samého jádra rozrůstající se americké říše, byl protestantem a poradcem dvou prezidentů a dokonce se stal vyslancem papeže. A když zástupce Vatikánu přijel do New Yorku, nabídl mu pohoštění. Dostaneme se tudy dál? A je to. Když byl poradcem Vatikánu, přistavil tuto místnost. Nějaký čas tady trávil papež Pius XII., proto přidal tuto soukromou kapli. To je nádhera. Jsou tu starobylá chrámová okna. Byl velmi pyšný na své předky z rodu Underhillů. To je skvělé. Vsadil jsem tuto plaketu, která popisuje rodinnou historii. Páni, takže tady je rodinná historie, která je dovedla až na Long Island v New Yorku. Taylor si možná myslel, že tady budou žít jeho potomci, ale zemřel bezdětný a časy se změnily. V té době se v Americe poprvé objevilo tolik bohatých lidí. Ano, byli tady boháči už v 19. století, ale ne v takovém počtu. Byl to velký boom, výsledek průmyslové revoluce a také daně z příjmu. Proto se na Long Islandu tyto domy objevily. Když se lidé jako Taylor museli dělit o své bohatství se strýčkem Samem, začalo se jejich zdánlivě neomezené bohatství zmenšovat a tato panství se stala polikačem peněz. Domy, které měly přežít celé generace, jsou téměř všechny pryč. A s nimi i život, který byl příliš pěkný na to, aby byl pravdivý.
Kořeny téměř poloviny všech Američanů se vážou k 12 milionům přistěhovalců, kteří se sem dostali přes ostrov Ellis. Ale tisíce nových příchozích, kteří si sebou přivezli smrtelnou nákazu, skončili na jiném ostrově, z něhož se mnozí už nevrátili. Jsem na 59. ulici a lanovkou se nechám zavést na místo, na kterém se skrývá temné, ale zásadní tajemství historie New Yorku, na Rooseveltův ostrov. To je ono. Významný kus země přímo uprostřed řeky East River. V 19. století tady byl zcela jiný svět. Sem velké a rozrůstající se město posílalo všechny nežádoucí, nemocné, chudé, zločince, blázny. Všechny čekal stejný neblahý osud. Absolutní izolace. Přímo v centru města, jen kousek od Organizace spojených národů a hlavního nádraží. Dnes je ostrov Roosevelt žádaným místem k bydlení. Když jsem žil v New Yorku, vždy mě zajímalo, kdo tady bydlí, protože dlouho se jednalo o místo, na které nikdo nechtěl. Pozůstatky zlé minulosti se ztrácí pod luxusními domy a apartmány na březích řeky. Je to jedna z nejrychleji se rozrůstajících čtvrtí ve městě, ale zbývá jedno místo, které je téměř netknuté. Strašidelné pozůstatky rozpadající se Renwickské nemocnice pro neštovice. Byla to první nemocnice svého druhu v Americe a dnes je to jediná zřícenina ve městě, která byla vyhlášena památkou. Prezidentka historické společnosti ostrova Judy Berdyová nás vezme dovnitř. Z obou stran se sem tlačí město, ale i tak si připadáte jako na samotě. Ano, před nástupem 20. století se jednalo o místo, na které lidé nechtěli. Ostrov Roosevelt byl dlouhé roky zakázanou zónou, jejímž jediným účelem byla izolace nemocných a nežádoucích. Stála tady věznice Chudobinec a Plázinec. Když město v 50. letech 19. století zachvátila epidemie neštovic, bez přemýšlení sem umístili nemocnici. Pozůstatky nemocnice jsou dnes ve špatném stavu a tak je objekt za plotem a hlídá ho newyorská policie. Takže tady je nemocnice pro neštovice. Jak vidíte, dost se rozpadá. Zdi padají, proto musí být podepřeny. Tady vidíte, jak to celé zpevňují. Dobrý den, já jsem Don. Santoverta má na starosti zpevnění rozpadající se památky. Před 2 lety spadla severní stěna a proto jsme museli objekt vystužit. Nemocnice nebyla udržována celé roky. Teď se jí město snaží zachránit dřív, než se celá zřítí, ale zdi se i po několika měsících stavebních prací mohou kdykoliv zbortit. Jdeme. Ale dnešní nebezpečí ve srovnání s rozsudkem smrti, který čekal na oběti neštovic v 19. století, kdy se tomuto místu říkalo dům smrti, nic neznamená. Právě jsme vyšli hlavním vchodem do nemocnice pro neštovice. Ano. Páni, celé se to rozpadá. Je to opravdu zajímavá a úžasná budova. Tady dole vidím... To je původní mramorová podlaha. Páni, takže mám neštovice. Ano. Mám špatný den. Hodně špatný. Je to téměř jako mor. Úmrtnost byla velmi vysoká. Očkovací látka byla objevena už v 90. letech 18. století, ale spolu s imigranty do New Yorku proudily stále nové případy nemoci. Oběti naložili na parníky a odvezli sem, kde jako první věc spatřili na břehu hromady dřevěných rakví, protože třetina z nich se odtud nevrátila a zbytek zůstal pravděpodobně navždy zizvený. Zdejší podmínky byly příšerné. Pacienti s neštovicemi museli být v izolaci. Nedovolili jim ani zůstat v domácí izolaci. Do jedné místnosti vecpali 15, 20 i 30 lidí. 15 až 20 pacientů v jedné místnosti. Odporné prostředí. Bylo to hodně nepříjemné. Nemocnice byla určena pro 100 pacientů, ale od prvního dne doslova přetékala. Léčilo se tady mnohem více nemocných a umírajících. Jen v 60. letech 19. století tady léčili 6 000 lidí. Tady byla dutá zeď. Po celé stavbě byly dvojité zdi a mezi nimi byla ventilace. To je zajímavé. Čistý vzduch byl samozřejmě důležitý. Ano. Tehdy neměli klimatizaci, takže takto využívali proudění vzduchu. Dutinou ve zdi cirkuloval vzduch. Ano. Důvodem karantény těchto lidí byl částečně cíl umístit je bokem od zbytku populace Manhattanu, aby se nemoc nešířila. Ale také je sem na řeku vezli kvůli čerstvému vzduchu. Doufali, že se v těchto podmínkách uzdraví.
což se ve většině případů nestalo. Nemocnici postavil ten samý muž, který navrhl newyorskou katedrálu svatého Patrika, James Renwick. Za pohádkovým vstupem se částečně snažil skrýt hrůzy této nemoci, ale vnitřní prostory byly holé a nebylo tu nic, co by vám vaše poslední dny ulehčilo. V místnostech na prvním poschodí byli chudí lidé, kteří tady byli doslova namačkaní. Nahoře v druhém a třetím poschodí byli bohatí lidé, kteří měli čím zaplatit, ti dostali hezké místo. Tato část je mladší, z počátku 20. století? Ano, dávejte pozor. Podívejte se tady na ten oblouk. Je nádherný. Byl vytesaný ručně. Pro budovy tady, na ostrově, těžili a tesali kameny vězni. Zajímavé. Lékařství a životní podmínky se v průběhu let zlepšily. V roce 1979 se neštovice staly první lidskou nemocí, která byla vymýcena. V té době bylo toto místo již více než 20 let zavřené a začínalo se rozpadat. Hromada, na které stojíme, spadla před pár týdny. Vážně, takže to, na čem stojíme, tvořilo zeď? Ano, několik let po vyklizení nemocnice se propadla střecha a poté začaly padat zdi. Takže tady máte důležitou práci. Ano. Je to jako nějaké archeologické naleziště. Leží tady starý litinový radiátor. Je ironií vidět takovouto budovu uprostřed Manhattanu. Tamhle je budova Chrysleru. Santo a jeho tým pracují na záchraně všeho, co se dá. Jejich cílem je zpřístupnit toto místo v roce 2012 veřejnosti. A tak se jedno z nejobávanějších míst v historii města ironicky stane významnou turistickou atrakcí. New Yorkčané toho dostali na ostrov široký pouhé 4 kilometry hodně. Občas však nebývá to nejdůležitější pro město přímo v jeho centru, ale na okrajích města, kde úchvatné zapomenuté kouty na přehlíženém ostrově čekají na své místo na slunci.